Nemocnice u malé vesničky sloužila v letech 1920 až 1998. Během této doby zde v této nemocnici zemřelo tisíce pacientů, včetně vojáků a obětí druhé světové války. Kromě těchto hrůzných úmrtí zde také řádila pověra, že ne každý pacient zemřel přirozeně nebo na následky zranění. Pokud mluvíme o obětech právě probíhající války v Evropě. Spousta pacientů bylo například mimo ohrožení života, ale těsně před jejich odchodem domů zemřeli a pokaždé brutálním způsobem, jako by je někdo zabil. Paní H., která pracovala v této nemocnici jako chirurgička, 5. prosince roku 1992 operovala těžce zraněného motorkáře. Vypadalo to, že nepřežije, ale nakonec přežil. Ovšem tu noc, když ho šla paní H. zkontrolovat na jeho lůžko, viděla, jak se kroutí. Někoho prosí, aby toho nechal, a následně z jeho úst začaly stříkat potoky krve a on poté zemřel. Druhý den ráno, 6. prosince, našli doktorku H. uškrcenou. Patolog později potvrdil, že šlo o vraždu. Takových událostí se stalo tisíce a nikdo nedokázal přijít na to, co se to vlastně děje. Po uzavření v roce 1998 tato nemocnice začala chátrat a stala se lákadlem dobrodruhů, bezdomovců, narkomanů, vandalů a také youtuberů. Jenže tito lidé zde umírají i nadále a říká se, že zde nikdo nedokáže být déle než hodinu. Skupina youtuberů, kteří si říkají Urbex 3, se o tento případ intenzivně zajímají a těmto báchorkám zkrátka nevěří. Jednoho dne se proto setkají a domluví se, že tam stráví celou noc a ukážou, že toto vše je jenom legenda. Třeba budeme první, kdo tady zůstane díle v tu hodinku, ne? Pojď jdem tady mazu. Jak říkám, nemám s toho moc dobrý pocit. Jdem dolů nebo nahoru? Hele, já bych prostě šel teda nahoru. Je to lepší? Co ty, Nikolasi? Já bych šel dolů. Střídněte si určitě. Co tak řekne Nikolas, tak to platí. Tak jdeme, pojď. Raz, dva, tři. No. Tak. No. Tak jdeme nahoru. Tak ty mě tady budeš se snažit přemlouvat, jo. Víš, a Nikolas dobře natáčí, ten tam má všechno. Jo, co? Co, Nikolas, máš s sebou něco? Máš to bude trávničky a takový věc? Co se ptáš, jo? Ale ještě vlastně. Jo, no. Co se dotáš, jo? Hele, travička je to nejmenší. A ty máš ještě něco? No, tam koksík, řekněme. To vypadá jako nějaký farmě, vole. Já jsem ti říkal, že jdi s náma, už to nebereš. Víš, jak to s náma je, ty vole. To je fakt. Prasuje psychika. No právě, já jsem to neskusil, ale pak na to, co vidím, tak to zkusit takže nebudu. Budu se držet 30. Já nic není, to bude dál. Ale tady se nic nezůstalo, já nevěřím, že tady nějaký plán. Vole, šu. No, vole, Matilda otočila tady asi, jo? Asi jo, ale zdravá Matilda. Ale ona to je známá, jak může dosáčet, jo? Co, ty vole, nějaký jsi zapíchal s nějakou, ne, ty vole? Vidíš, Nikolas ví, Nikolas ví, ten má zkušenosti. To je hrozný barák. Ne, vole, tak já se nedivím, že to je zprávalo podmínky, podle mě. Ale vysvětli mě jednu věc, proč ho podbereme sebou? Už je ty čísla z těch zahonů už teď, tak ono už je to úplně jedno, jestli budeme točit my dva, nebo nějaká cvičená pizza. Vole, vy jste nečetli ty komentáře, když jste ty videa dělali bez mě? Tam bylo jasný, já jsem si na nich nečetl ty komentáře. Jasně, tam ty lidi psali, že to stojí za piču ten obraz. Víte, měl nějaký komentář? Že vám tam šumil zvuk? Podívej, my se snažíme, nefejkujeme to. Často... A fejkuju snad já něco nebo? No já bych si, že se nám občas dáš jako. Občas jo, tyjo, tu travičku jako, ale až po střehání. Ale nebo to řešit jen dál. Tyhle do skeců jdeme. No já jsem těšil právě povídku, že ten borec to vypražil během hodiny, ten personál. Ano. Vypustil blázny a nikdo tady do té hodiny nedojde, že? Právě. Nevím, co se to učítá jako. Všechny tam výšaky, ale tady je zákaz kuchu, ty si sem tady někoho hodili. Tyva, a kde je ten výtah? Ty se k tomu radši nepřibližuj. Ty se k tomu nepřibližuj. Ty vole, to má tak 50 metrů hloubku. Jo, tady je voda ještě. To je vole, dobrý, pojďme, jdeme ještě od toho, kdy tam ujíš. Ale to tady nebylo.
nebo o tom teda. Já jsem tady byl před nějakou dobu, ale teď to fungovalo. A vidíš to? Bylo, že takhle to, tady takhle to bylo dřív vždycky špinavý, když jsem tady jako byl jednou, když to fungovalo. Ty vole, počkejte! To jsou ty tvoje klice kuřácky, co? Neměl jsem tričko? Co jsem z toho jel? Byl pěkný. Byl pěkný. Tam. Já jsem z toho jel úplně. Tam? Byl pěkný. On to byl hadr, vole. Slečno? Slyšeli je prostě tobě, hoď mi fotku, vole. Ale to jsme fotku, fotku, vole. Ulíme skéru každej den. Já si udělám fotku i s nima. Sadím. Vole, brci, ale mě se to musel líbit, tady toto. Naše bytí. Běžíte, naše bytí. A vše má. Co? Vyvejte, ale musím. Ty píčo, vole, dojí nám tady pizzu, vole, on věděl, že sem přijde, vole. Dobrý. Vyvej. Pivko. Ale všichni jsou kamarádi. Pizza je dobrá, že dívej, já to ukážu do videa. Víte, máme tady pizzu. Co tady máme? Co tady máme, ty vole? Pivočko. He, ale ti něco řeknu. Marťas. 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 Marťas, vole. Marťas, vole. Marťas. To je jediná holka, kterou ty bys dokázal zbalit. A to se dostane taky. Kam jdeš? Ty píčo. Co se tady kurva stalo? To bylo? No hele, jediný jsem mi řekl, že jsem všichni mrtvý. Hele, budu se dávat vždycky radši pozor. Já jsem si to radši si vzal. Tady dával bych si pozor, protože toto bylo už jako mi líbilo. Ale já myslím si, že... No jako my jste to nevnímali, ale ona prostě byla strašně nějaký psychouč. Ale já myslím si, že mě jsme tak. Ale pojďme se to ní podívat. Vidíš, jako jsou tvoji kamarádi, ale jsou nějaký fakt nebo těch. Tak se jde tam podívat. A je to vyloženě vole pokapan jak krev? No. Jak by, jo, nevím. Ale já ti říkám, budu. Čekejte. A to je, co jsi zapalovač někdo? Slyšej se to. Jo. Co tam slyšíš? Zapalovač potřeba. Ale já to znám, ale to se znovu vole ještě nějak objeví takový zvuk. Je tak vždycky normální. Vyši. Ale to se, jo, to nic nevím, jo. Já tam nic neslyším. Já se vás podívat. Já tam nic neslyším. Ty vole, pojď. Hele, sorry, já jsem si to na nejdy, prostě mě vyním ve skroní. To šlo tady po nejdy. Hele, já sám se ho dobu říkal. To je asi strašně zvláštní tady nechat někoho tady pobíhat. Ale nevíme, co byla zač. Serem na to, jdem spát. Jo. To je rozumná řeč, jo. Jdem se lehnout, ale... No. Já už mám dávno spinkavou, ty vole. Já natočím ještě nějaký stolíčí na Instagram a až to vyskolo. Ale jak tu veří, no, co řekne? Že tady hlad pobíhá nějaký mako? Myslíš si, že nám tady ho uvěří? Tak třeba sám přikonu do vyberatele. No, to nám to nebo neuvěří, jo. Ti, co si to vymyslil na internetu, ti jiní. Ti ano, tě to vyjde, ale my jsme to vymyslíme a je to pravda, stejně nám to neuvěří. Máme z toho velký hovno, žádný zhlednutí, žádný odběr. Ty jsi strašně negativní, bo. Tady v té místnosti, kde sedí mít dva tuků, pak mají jiná hovka. Nejspíš nějaká smažka, jak to víc, co bylo. A co by se dal právě na té, no, jak jsem se tady sundal. Mikinku, tak je tady se lehnu. Opakovala něco o tom, že je někdo, někoho zlobil, ty vole. Lidi už to pak nemají brát. Jako ty úplně vám říká, poučení pro děti, neberte drogy, mám vám to zlé, no. Tak kluci jsou furt tady, natáčíme. A jde chrápat a potom se ráme, protože to na místo je jeden velký film. Yeah.
byl nějaký chlap? Jaký chlap tady byl? Jaký chlap? Tady nějaký chlap chodil. Prosím tě, sorry, ty jsi celý den světovaný. Tady chodil nějaký chlap? Tady chodil nějaký chlap? Vím, že tady nějaká ženská vydala, tam už je nějaká doba, co utekla. Tady chodil nějaký chlap a to? To? Mě to zbudilo teda? Ty jsi něco viděl? Já se bys neviděl. No, nevím. Co jeden ty vlastně vymýšlíš, ty vole? Mě to zbudilo teda? Ty vole, tak už toho fetu hrálo, ty vole, bych tebe spát. Ne, tady úplně chodil. Ty vole. Ty se doprděla, ty vole. Ty vole, nemám na CD zvolené, pak ještě nadám na to. Jako sice nemám CD, tady dobrý pocit, co udělá. Jo, ale jako ty vole, tohle jsou už je zase moc, jako. Jsem na to, jdem spát. Píčovo, se to zapíná, vole. No, člověku nevěřej, ty vole, tak tady uvidíte, vole. Člověk vidí týpka, vole, jak jde proti němu, ty vole. A oni, vole, si tady, vole, z něj dělají prdel, vole. Čel budíček nebo co? Jo, nebo někam budeš jenom ty vole. Ježišmarja, vole, tak se šel třeba více. Já už s tímhle tak hodinku, chceš se jich podívat? Jo, není to prvná legenda, která tady praví o tom, že tady vole po hodině vole chcípneš, tak to asi úplně není. Vlastně ne, ale zase je pravda, že bychom ho měli hledat tady z toho principu tady ty ženský, co tady byl. Jo, já se půjdem podívat. We'll be right back.